Zdravím vás, přátelé, opět vás vítám na swingovém pondělním timeframe trading výhledu. Tento týden si opět v rychlosti prolítneme, jak to vypadá s analýzou trendu a taky s analýzou volatility na vybraných major směrových párech a taky na akciových indexech. Kdyby vás zajímalo více informací k mojí strategii nebo k tomu, jak třeba tuto analýzu provádím, případně jaké indikátory používám a podobně, tak se určitě mrkněte do popisku videa, najdete tam odkaz na webinář, který už proběhl, právě k této strategii, jak funguje, a taky tam najdete i odkaz na e-book, kde tu strategii detailně popisuju. Takže kdyby vás zajímalo, jak komplexně pracuju s money managementem, jak vypočítávám automaticky v objem, nebo jak se mi automaticky dopočítává stop loss, take profit, vstupy a tak dál, celkově jak pracuju s risk managementem, tak se určitě mrkněte a neváhejte se mi ozvat. My se už ale nebudeme zdržovat a podíváme se rovnou do tabulky. Opět jako každý týden se nacházíme v tabulce, tentokrát je to na major směnové páry, tak jako klasicky pojďme začít Forexem. Kdo z vás kouká poprvé, tak to tady vypadá moje tabulka, díky které vlastně vypočítávám, jaká je pravděpodobná síla trendu na vybraných instrumentech. Mám tady vždycky automatický dopočet, mám tady i nějakou práci s volatilitou, takže vypočítávám, jaká je průměrná volatilita. Zároveň díky tady těmhletěm vstupním analytickým informacím se mi potom dopočítá právě kvůli automatickým funkcím, jako je aktuální kurz, kde by mohl být potenciální hladina vstupu, stop lossu, take profitu, a celkově to pracuje vlastně s pipama, s objemem, automaticky se mi dopočítává podle kapitálu, risku a tak dál. No, nebudu vás úplně tím zahlcovat, kdyby vás to zajímalo, tak mrkněte do toho popisku videa, jak jsem zmiňoval, a pojďme se podívat na výsledky trendu a koukneme případně i na to, jak vypadá volatilita na vybraných párech. Potom teda z Forexu skočíme ještě na akciové indexy, takže pojďme se na to podívat, jak to vypadá z vyšších časových rámců pro ten swing. Malinko jsem nám to přiblížil, aby to bylo lépe vidět, tak teď se pojďme podívat hlavně na ty výsledky trendu, právě z analýzy trendu, jak to vypadá s jednotlivými major směnovými páry. Vždycky začínáme samotným dolarovým indexem, ten teda u Purple Tradingu obchodovatelný není, nicméně je to zajímavý ukazatel toho, jak se vede samostatně americkému dolaru. Takže tady vidíme DXY, což je teda znak pro měnový index právě amerického dolaru, a tady vidíme, že ten výsledek trendu, po teda nějaké předchozí analýze, která už proběhla, vychází výsledek trendu 26%. To jednoduše znamená to, že my tady máme škálu od minus 100% po plus 100%, kdy teda minus 100% by znamenalo absolutní downtrend, kdežto v obráceně, kdybychom měli plus 100%, tak se jedná o absolutní uptrend. Takže v tomto případě 26%, víme, že se blíží někde kolem nuly, takže to není úplně tak jednoznačný trend, ale spíše vidíme, že je to lehoučkej, hodně podprůměrný uptrend. No a my uvidíme, jak to vypadá s následujícími instrumenty, a podle toho třeba můžeme i případně zakládat nějaká tradingová rozhodnutí. Koukáme tady na timeframy od V1, to znamená od týdenního, který má největší váhu, až po H1, jo, a z toho se průměrem vypočítá, jaká je průměrná pravděpodobná síla trendu. Začněme tedy s prvním párem, což je Australan neboli Out USD. Tady, když se podíváme, tak vidíme výsledek trendu minus 43%. To jednoduše znamená to, že tady máme lehce průměrný až malinko podprůměrný downtrend. Když se mrkneme na výsledek volatility, který jsem teda tady taky zohlednil z více frameů, tak vychází zhruba na nějakých 89 pipů průměrně. Další zde máme velmi oblíbený eurodolar, nejobchodovanější měnový pár, jak už několikrát zmiňuju. Měj ten výsledek trendu máme 10% uptrend, takže opravdu skoro nejednoznačný trend. A co se týká volatility, tak je tady průměrná volatilita 116 pipů. Libra neboli Libra dolar nám toho bohužel taky neukazuje moc z pohledu těch vyšších timeframeů. Tady máme výsledek minus 6%, a co se týká volatility, tak tady už je trošku vyšší, 132 pipů průměrná volatilita. Nový Zéland minus 30%, takže podprůměrný downtrend, volatilita 81 pipů. Kanada, takže USD CAD 11%, opět velmi slabý uptrend, volatilita 117 pipů. Švýcar, ten už je pár týdnů dlouhodobě zajímavý, tady máme minus 71% downtrend, což značí celkem dost silný, nadprůměrně silný downtrend, to znamená pár USD USDCHF, to znamená dolar Švýcar, v tomto případě teda dolar velmi oslabuje oproti Švýcaru. Volatilitou 103 pipů se řadí zhruba mezi průměrnou volatilitu. A poslední z major směnových párů je tady Japonec, takže USD JPY, a tady je 17% průměrná
síla trendu, to znamená v tomto případě docela podprůměrný, skoro až nejednoznačný trend. Každopádně, jak už dlouhodobě naznačuju, tak ta volatilita na Japoncovi je celkem dost vysoká, takže pro nějaký intradenní i skalpový obchod je to velmi zajímavý pár. Tady bych rád jenom upozornil, nebo spíš ukázal, že tato tabulka má tady tuto záložku pro breakouty na swing, to znamená, dá se tady vstupovat do obchodu jak na průrazy, to znamená, automaticky se dopočítávají pokyny třeba pro buy nebo sell stop na této záložce a na vedlejší záložce je ten vstup ve směru trendu na odrazy, takže za lepší trošku cenu na pokyny limitní, takže sell nebo buy limit. Samozřejmě bavíme se pořád tady o swingu, o těch dvou záložkách a kdyby vás zajímal spíš ten intraday, tak jenom tady nakoukneme rychle, že mám tady variantu zároveň i pro intraday na třetí záložce ID a jako intraday zkrátka a je tady právě možnost jet timeframe od H1 až po M5 a tím pádem, pokud vám nevyhovuje úplně ten swing, který, jak jste mohli sami vidět, nám toho taky moc neukázal, tak pokud byste si chtěli častěji analyzovat ten trend, tak intraday toho může zobrazovat mnohem víc v průběhu dne, pokud byste to víckrát analyzovali ten trend. Zároveň tady můžete pracovat právě i s RRRkem, můžete si nastavit, kolik chcete riskovat, i s ohledem na to, jaký máte kapitál a podobně, takže je možné to brát i jako takovou kalkulačku tradingovou, kde vlastně víte, jaký objem máte zadat, abyste si hlídali nějaký určitý zisk na konkrétní instrumenty. Poslední záložka, která tady je, tak je nějaká statistika timeframeů, statistika toho, jak to vypadá vlastně ze všech těch timeframeů, které jste si vyhodnotili, takže kdybyste si vyhodnocovali od V1 až po M5 trend, tak tady byste vždycky potom viděli nějaký hezký průměr toho, které instrumenty třeba z nižších časových rámců je možné obchodovat. Tak tady jenom pro zajímavost, my jsme přeskočili intraday, ale každopádně tady vlastně vám zeleně rozsvítí to, z jakých pohledů se dá obchodovat nějaký instrument, což vám třeba tabulka běžně ukázat úplně nemusí. Tak, teď jsme se přepli do akciových indexů, máme jich tady vybraných 7 celkem těch instrumentů, takže v tomto případě můžeme mrknout na nějaké základní akciové indexy. Opět se nám to hodně přiblížil, aby jsme lépe viděli výsledky trendu i volatility, opět z pohledu swingu z vyšších časových rámců od týdenního po H1 graf, tak začněme rovnou S&Pčkem. Mně ten výsledek není nějak zvlášť slavný, 23% uptrend není nějak zavratná výšina a volatilita 86 pipů. U Nasdaqu velmi podobný případ, už jsme si minule ukazovali, že spolu S&Pčko i Nasdaq celkem korelují, ne teda vždycky, ale v poslední době celkem jo a volatilita je tady trošku ale zase jiná než u S&Pčka 336 pipů. Dow Jones bohužel ukazuje absolutní nejednoznačnost trendu, že 1% bohužel se nesměřuje k žádnému výsledku, takže spíše se koukat třeba na nižší časový rámce. Volatilita 637 pipů. U DAXu 39% uptrend, takže lehce podprůměrný uptrend, ale má tendenci DAX růst nahoru, s tím, že volatilita je 316 pipů. Londýnský FTSE má 41% uptrend, takže takový průměrný uptrend a volatilita 141 pipů. Eurostox má 39%, takže podobný případ jako minule, takže takový lehce průměrný až podprůměrný uptrend. 91 pipů průměrná volatilita. A poslední tady máme japonský Nikkei 37% a 500 pipů průměrná volatilita, takže tím, že to zakončujeme opět Asií a Japonskem, tak tady můžeme vidět taky zvýšenou volatilitu. Opět, když se mrknete do intraday, tak je vidět, že je tady více obchodních příležitostí, tím, že samozřejmě koukáte na nižší časový rámce, tak to dochází k častějším změnám. Tím pádem, když se budete koukat na toto video, tak to neberte určitě jako investiční doporučení, protože ty data, které já tady vyhodnocuju, tak už pro vás jsou zastaralá. Každopádně z hlediska swingu většinou ty informace drží až týden, a z hlediska toho intraday je potřeba si to vyhodnocovat buď to párkrát denně nebo alespoň jednou denně. Samozřejmě, kdybyste měli zájem, tak můžete pracovat i s vlastními instrumenty, případně si některé přidat. Tak to teda ještě statistika akciových indexů. Vidíte, když se mrknete na ty nižší časové rámce, tak u těch indexů se tady informace nebo příležitosti celkem vyskytují. No, takže kdybyste se chtěli na něco k tomu
tomuto zeptat, k tomuto systému, tak mi určitě dejte vědět. Pro obchodníky Purple Trading tuto tabulku poskytuju zdarma, takže pokud už obchodujete u Purple, tak mi určitě můžete napsat, máte na mě kontakt taky v popisku videjka, rád nazdílím a doufám, že vám pomůže posunout váš trading na lepší level. Tolik za mě k stručnému výhledu všechno, já doufám, že vás tento systém zaujal. Kdybyste se chtěli dozvědět více, tak všechno najdete v popisku videa a budu se těšit na případné zprávy. Přeji úspěšný obchodní týden a mějte se krásně.